Gina Hendersonová. Ano. K narozeninám dostane nečekaný dárek. Máte mě 2 hodiny. Ale rozhodne se ho využít jinak. Udělám cokoliv chcete. Cokoliv? Uklidil byste mi dům? Její brilantní business nápad? Prostě si myslím, že jsou ženy, kterým se líbí představa, že jim muž uklízí dům. Tak dokonale uspokojí. Gino, to je tak odvážný. Všechny ženy. Chce ještě někdo rezervaci? No, na úklid nebo na sex? Na oboj. Odvážná komedie. Tady se píše, že je vaším úkolem dávat orgasm. To není nezákonné. Jak obšťastnit ženu? Ve čtvrtek ve 20:15 na Joy Cinema.